Čtení pohádek s Vílou a Málkou čekalo na všechny účastníky Vsetínské noci s Andersenem v Masarykově veřejné knihovně ve Vsetíně. Připraveny byly ale i další aktivity ve všech odděleních knihovny. Sešli jsme se tady o 4:30 odpoledne a vyrazili jsme do Lidového domu, kde bylo vystoupení historického šermu Valmont. Potom jsme se vrátili tady, kde byla večeře a momentálně probíhá malování na obličej, takže vlastně každé dítě má něco namalované na obličeji. A nahoře jinak hrajeme společenské hry a v 9 hodin by měla vypuknout velká hra po knihovně. Tematicky byla věnovaná vlastně Václavu Čtvrtkovi a četly se teda především pohádky od něho. Nás samozřejmě zajímalo, co se dětem na noci s Andersenem líbilo nejvíc. Se tady hodně pozdě chodí spát, jsou to vždycky nějaké dobré soutěže v noci a je to prostě dobré. Pokolikáte spíš tady v knihovně? Asi po třetí. Proč se sem tak vracíš každý rok na noc? Mě to tady baví, ta hra, to všechno děti, když se tady všichni potkáváme a tak. Co jsi četl naposled? Naposled jsem četl od Jaroslava Foglara Stídadla se bouří. A nejoblíbenější knížka třeba tvoje zatím? Nejoblíbenější knížka Rychlé šípy. Možná se trošku bojím, to je pravda, ale tak vedle sebe mám kámošky, tak... Bych se bála. Vsetínská Masarykova knihovna se k noci s Andersenem připojila v roce 2007. Letos se tak v knihovně na Vsetínském dolním náměstí nocovalo už po 5. v řadě. Nocovalo se nejenom v Evropě, dá se říct, ale už i na dalších kontinentech, takže ta myšlenka toho nocování s Andersenem se rozšířila, dá se říct, už do celého světa.